I'm ready, but without ulti. Ale. Nebyle. Aha. Ty vole, já nemám. Dávám tohle aspoň tu koilu. Dobrý, tak koila byla k hovnu. Nevadí, ale dva, jedna... to se dalo dělat. Dobře. Greetings! Zmrde. Co tenhle čurák? Ty vole, silence, to bolí, strašně to bolí! Ty zmrde! Jo! Lich! Map! Pomoc! Ty vole! Silence! Jdu to blbečka. Jdu ho. Mrde, píčo, vole. Ty vole. Dobře ty vole. Hodně dobře. Sprej dobře. Hele, já jsem tady s ním jako jestli. Frej, díky čuráku teda, ty hraješ? Cože, máme ze huse, no nekecej ty.